Vážení pozůstalí, který zbyli. Připravte se na hroznou věc. Plujou sem piraní, 48. A kdybych neseděl. Kdo má strach a zaleze pod stůl. Kdo nemá, a sedí a využije krásný nádherný kapely Rybičky 48 plují sem. Vážení milí přátelé, hned na začátek dopisu pokusím se snad veselé přiblížit trochu popisu. Vyrazili jsme do světa, vydělám nějaký dolary. Tady nejsou zvědaví na čtyři český ovary. Každý mladý hajzl tady umírá, ten pán Bůh volá. To se na pár špatně jede na tu našem starý kola. Hej, a hej, na to jsem naštvaný. V USA jsem zjistil, že jsem nedokonalý. Hej, a hej, na to jsem naštvaný. V USA jsem zjistil, že jsem nedokonalý. Čuju nepsaní, že tu máš hlavné zvaní. Každý je tu dutou nalej, házíme flinty do žita. Nikdo není zvědavý na čtyři český elita. Hej, a hej, na to jsem naštvaný. V USA jsem zjistil, že jsem nedokonalej. Hej, a hej, na to